Dobrý večer, přátelé. Dobrý večer všem. Dobrý večer všem. Dneska bude pokračovat uh, cyber šikana z minulého týdne, kde jsem velké množství z vás rozhořčil. Takže uvidíme, jak to snesete dneska, to pokračování. Nicméně, jak už jste viděli, předmětem dnešního livestreamu bude bude povídání o tom, jestli byla myšlenka z minulého týdne invalidována, jestli už jsem zavřel svoje shortové pozice, short, hedge shortové pozice a jak se na celou situaci koukám teď. Tak já vás tady pár pozdravím, dokud, dokud to jde. Takže jako vždy Olinka, VGM, Sieror, Haupy, Satan, Aty, Kajnek, Roman, Baruška, Lenka, Miloš, Lucka, Milan, Láďa, Dušan, Jirka, Dašky, MP, Erichus, je to mě dělá srandu, <laughs> Zekrens, Lukáš, Tyrsistr, Koal, Filip, Satan, Pepino a mnoho dalších přátelé. Omlouvám se, nebudu vás zdravit úplně všechny. Tak, přátelé, dneska důležitý den, FOMC za námi, Futures stále stále uh, spekulují nad tím, že první ty přijdou v červnu letošního roku, to znamená, na tom se nic nemění, to znamená, jakoby v, tom, v této perspektivě non-event. Vidím, že se připojí další a další. A s tím, že dnes po desáté hodině, to znamená na konci streamu, bude, uh, bude, uh, budou výsledky NVIDIA. Hodně se spekuluje o tom, že výsledky NVIDIA by mohly zahýbat trhy, to znamená, uvidíme. Nicméně, než začneme, přátelé, a než se pustíme dál, tak tento live stream je sponzorován kým? Sponzorován burzou Bybit. Nejlepší burza pro tradery. Jestli tam ještě nejste, zaregistrujte se a když se tam budete registrovat, budu rád, když použijete link, reflink, který mám v prvním řádku komentáře pod tímto videem. Dík. Uh, ještě bych chtěl pozdravit Dudleyho. Uh, uh, Dadly uh, Dudley je můj kamarád, který se tady dneska připojil na mě podívat po dlouhý době. Dadli se vždycky připojuje ve chvíli, kdy je trh na All Time High, protože v tu chvíli ho to začne zajímat. Dudley je klasický, klasický retailový hráč, takže děkuji za připojení. A jdeme asi, tedy předpokládám, na agendu pro dnešní, uh, pro dnešní den, dnešní večer. Nejprve, než přátelé, miliarda skemů všude v okolo, samozřejmě. Teďka mi zrovna někdo z vás posílal fotku, kolik mu to vylistuje accountů, když napíše na Instagramu jiri.pribyl a místo, uh, místo i ve slově uh, v mém méně jiri dá jedničku, tak to vylistuje tyhle 50 accountů, nebo je to jako nějaká šílenost. Úplně. To znamená, přátelé, dávejte bacha, kdo vám píše. Nikdy nikomu neposílá peníze. Tečka. Tak, to je Jirka a na TikToku. Edukace na Patreonu zdarma. Jako vždy, přátelé, dostávám spoustu otázek. Jirko, jak se zakreslují správně supporty? Jirko, jak se zakreslují správně rezistence? Jirko, jaký máš nastavení i čemu kuklaudu? Přátelé, lehčí už to nebude. Jít na Patreon, připojit se do toho free tieru, 35 videí, které tam jsou, popisují naprosto všechno, co denně používám. Samozřejmě jsou to starší videa, jejich kvalita by toho zpracování není příliš vysoká, ale obsahově jsou stále relevantní a stále v pohodě. To znamená, jestli vás tohle zajímá, samozřejmě potom si plaťte nějaký drahý kurzy a nějaký drahý školení, ale tohle je základ, který prostě máte. Patroni si za ně museli platit. V tuto chvíli už je to venku zadarmo. To znamená, určitě využijte edukace zdarma, jako vždy. Tak, přátelé, a teďka povídačka o tom. A ten první bod je ten nejzásadnější. A to je to, jestli jsme narazili opravdu na top. A proč jsem odprodával tento týden, konkrétně v pondělí, část svého spotu. To jsem tam ne nenapsal záměrně, aby to bylo trošičku aby to bylo trošičku. A zavádějící, nicméně odprodával jsem 25% svých spotových pozic na Bitcoinu a na Ethereu uh, toto pondělí. Uh, toto pondělí. Mimochodem, když, jakože, když jsme teďka u tohohle z toho topiku, jo, tak, jsem, tak jsem dostal, za ten minulý live stream jsem dostal obecně hrozný kous, jakože, to, bylo, jakože, to, bylo, jakože, to bylo, jakože, každý, kdo si chtěl kopnout, tak ten přišel si kopnout, protože samozřejmě jsem blázen, že bychom měli topovat a tak dál. Nicméně, Dostal jsem tam i jeden feedback a tím feedbackem bylo to, že vám je úplně k hovnu to, když já řeknu, že jsem nakupoval Ethereum na 2200 dolarech a tak dále, říkám to takhle zpětně. Samozřejmě přátelé, tohle by byly informace, které jsou naprosto k ničemu. Nicméně tyto informace dostávají live pouze moji Patreoni. Ty nedávám live na žádné sociální sítě, a ano, může se stát, že zrovna v daný den máme tenhle veřejný livestream, klidně bych to řekl, ale obecně, když vám takhle ukazuju něco z toho Discordu zpětně, tak to je to, že v ten daný moment jsem to napsal pouze Patreonům, protože Patreoni jsou na mém Discordu, o Patreony se starám na denní bázi, ale tyhle informace nemám povinnost dávat ven světu na Twitteru a podobně, jakože dneska odprodávám a dneska nakupuju. To znamená, tohle to jsou informace pouze pro patrony. Takže jenom abyste si nemysleli, že to není nějaký hindsight trading, jako že bych říkal, je, teďka jsme na 2900 dolarech, tak teda bych vám chtěl říct, že jsem na 2200 nakoupil. Takhle to jako úplně není. Tak, přátelé, potom se podíváme, jakoby v rámci tohodle, to toho narazili jsme opravdu na to, proč jsem odprodával spot se budeme víceméně vracet k rekapitulaci z minulého týdne. Jak se minulý týden na tom live streamu, na tom valentinském live streamu, uh, vysvětloval, hlavní důvod, proč jsem začal spekulovat nad potenciálním uh, retracem na kryptu a proč jsem začal hedžovat, byl ten, že jsem viděl výknes na S&P 500 a potenciální lokální top. To jsem mimochodem i tweetoval. To znamená, nejprve se podíváme na tyto tradiční trhy S&P 500, Nasdaq, Dow Jones a Dollar Index. Poté samozřejmě se podíváme na Bitcoin, projedeme dominance a myslím, že zbyde i dost času na vaše otázky. A vzhledem k tomu, že Potom minulém live stream očekávám, že dneska bude výrazně nižší účast, což zatím tak vypadá, protože minule bylo 700 lidí, dneska máme 389, takže mé očekávání je, že se dostane na více, respektive na více z vás. Jenom bych chtěl říct, zase prosím, až mě budete psát nějaké ty dotazy. Teď je psát nemusíte, protože, jak víte, tak já se k ním velmi pravděpodobně nebudu schopný vrátit, protože je jako, tady ten chat, který já tady mám a koukám na něj je prostě naprosto že jakože ty YouTube tohle nemá zvládnutý ve chvíli, když chcete komunikovat s tou komunitou, která je připojená na live stream. Nicméně, to znamená, pos, posílej mi, posílejte mi to až poté, až jak, má, až jak vás vyzvu, až po tom, co skončí můj monolog. A co bych chtěl říct dál, nepište bláboli stylu Jirko, co kardáno. Co kardáno? Jirko, co atom? Jo, co, já vím, co já vím, co chceš, jo, co já vím, vím já, jestli chceš longovat, shortovat, kupovat spot, prodávat spot, chceš to dělat na denním timeframeu, na weekly, na pětiminutovým, nevím vůbec nic, jo? to znamená, buďte trošku konkrétní v těch svých dotazech, jo? buďte v nich trošičku konkrétní, abych já se mohl zorientovat a nemusel tady něco číst, doptávat se vás a potom, a potom se k tomu nějak obtížně zpětně vracet a tak dál. Tak a to je asi všechno, víc toho tady nemám, tak se jdeme přepnout na grafy. Perfektní, já se to tady zase přeházím, abych vás měl dolát a do těch světel. Tak, tohle jsem, tohle jsem, tohle jsem. Já tady jenom v rychlosti, než začneme, já se jenom podívám na nižší timeframe. A rozklikám, uh, rozkliknu si, jenom projedu, jestli se tady něco děje po tom FOMC. NASDAQ je heavy. Jenom to tak jako by v si to projedeme, jo. A jenom bych se zorientoval. A pak se okamžitě pustíme do tématu pro dnešní. Den. Google, NIDIE, Spotify. Dominance, existenci. Tak. Et. Eter. Ještě se podíváme na ty lídry. Solana, Arbitrum, OP, LDO, LDO, uh, všechno na sračku, je to, je to OK. Dobrá, přátelé, tak, pojďme na to, pojďme na to. To znamená, na co jsme si říkali v rámci minulého týdne. Podíváme se, Už si říkáme, si nezačnu... Ne, pojďme takhle, pojďme takhle. Nejprve tedy, uh, pojďme, pojďme, zpátky za tou logikou toho... Já možná, možná pojďme od, od Bitcoinu nejprve, abychom měli tu story kompletně celou. To znamená, přátelé, měli jsme, bude to rekapitulace, někteří to samozřejmě uslyší už po 350. Obzvlášť patronům se omlouvám, ale má to jakoby, má to systém, a chci se dostat k tomu, abyste abyste nějakým způsobem chápali zase ten, ty myšlenkové pochody a to, a, jakoby v rámci toho dnešního livestreamu, jak už jsem říkal, máte zvuk OK, zdá se mi to nějak potichu. Musíte mi to říkat, přátelé. Já nevím, co to ten sound, input, road. A dneska je to teda nastavený v pořádku. To znamená, přátelé, jenom poprosím vás o mic check, jestli slyšíte všichni dobře. Z mý perspektivy to vypadá, že je to OK. Jo, to znamená, dejte mi vědět, jestli je to v pohodě, protože já, moje nastavení vypadá, že je dobrý. Tak zatl musí zvýšit volum na své straně. Dobrá, děkuju. <coughs> děkuju za kontrolu. Tak, přátelé. Měli jsme tady, uh, měli jsme tady tedy dlouhodobý run, zvuk oká, zvuk oká, v pohodě, díky moc. Měli jsme tady dlouhodobý run, kde jsme spekulovali tedy na upside, zhruba od těchto míst, což bylo někde kolem tedy 26 tisíc. Ranovali jsme nahoru, bylo schválený ETF, -ko, v rámci ETF jsme vypumpovali nahoru, vzali velmi zásadní likviditu, což je tedy a uh, Dokvon Luna likvidita, do Luna říkám, protože tenhle, tenhle ty, to, ABC korekci spajkoval Do tím, že tedy nakupoval uh, za penízky Luny, nakupoval bitcoiny. Sebrali jsme likviditu a byli jsme rejectováni. Přichází z takzvaný the News Event, new který měl rozsah zhruba 15% a uh, pokračoval tedy do CME Gapu, který byl zde vybrali jsme likviditu, snažili jsme se zachovat tento trade, uh, trend, reklamovali jsme a dostali jsme se do této oblasti. Já už jsem tedy frontranoval tu svoji původní myšlenku, protože už od této chvíle jsme si říkali, že jakmile daily uzavře nad touto červenou horizontálou, je to pro nás bullish a můžeme pokračovat směrem nahoru. Já jsem tento, tento trend frontranoval, já jsem nakupoval spotový pozice někde v těchto místech, tak jsem longoval derivátovou pozici zde, derivátová pozice měla exit někde tady s risk rewardem 4,2 úspěšně sebraným a spotovou pozici jsem stále držel. To znamená, poté přišel tedy reclaim, close nad tou červenou, o které jsme si povídali. Samozřejmě pro ty, kteří teďka jakoby můžou říkat zase, že Jirko, tohle to říkáš zpětně a tak dál, podívejte se na předchozí livestreamy, tohle bylo všechno probírané na public livestreamech předtím. Tak, a co se pak stalo a na co jsme tedy koukali a proč, a zase jakoby, abychom si zopakovali to, kam jsme, se, kam jsme, se, dostali a proč jsem tedy otevíral shortové pozice, jakoby head pozice a proč jsem prodával částečně spot. A v tuto chvíli jsem tedy nakoupil, otevíral jsem derivátovou pozici a celé to byla spekulace na to, že, to, že všichni ti, kteří tady prodávali nebo tady začínali šortovat, začnou být velmi nervózní ve chvíli, kdy začneme reklamovat tuto rezistenci v tu chvíli. Stalo se tak a začali jsme skvízovat nahoru a ve chvíli, kdy tedy jsme šli až pro likviditu nad toto háj, tak najednou celá teze tohoto tradu už byla víceméně uskutečněná, protože hlavní pointou zde bylo to, že chceme vystopovat, zlikvidovat všechny ty, kteří shortovali nebo prodávali příliš brzy. Ti, kteří shortovali, měli stopku velmi pravděpodobně někde v této oblasti, to znamená, ti byli zlikvidováni nebo byli zastaveni jejich trade. A ti, kteří tady někde v těchto místech prodávali, v tuto chvíli začali být nervózní, jestli prostě neprodali příliš brzy a jestli náhodou ten trend prostě nepůjde, nebude pokračovat dál k all time highs. Do té doby, když si vzpomenete, co se dělo jakoby v průběhu těch posledních několika měsíců zde, tak každý, kdo říkal, jdeme na all time high, byl blázen. Každý, kdo, kdo říkal, hele, tohle stopuje rovnou na all time high, je to left translated cycle a budeme pokračovat rovnou na all time high a pak přijde blow off top a tak dále. Všechno to byly bláznění, kdo tomu nevěřil a samozřejmě každý si říkal, že budeme nejprve retracovat, a nejprve půjdeme na 25, na 30 a tak dále a tak dále. Nicméně, jakmile jsme reclaimovali tento level a dostali jsme se sem... Sentiment se začal výrazně otáčet. To znamená, všichni, jakože majorita těch, kteří tedy tady prodávali, případně shortovali, začali uzavírat pozice nebo začali chaseovat tu cenu samotnou. A v tu chvíli se začal významně měnit narativ, hlavně tedy na sociálních sítích, tam jakože jsou ty výrazný indikátory jako Fear and Greed Index a tak dál. A začal se dramaticky měnit sentiment v to, že jdeme prostě nonstop nahoru. A najednou si všichni začal, jsme po, Počít, takhle, vyprávím přátelé jenom z toho, jakým způsobem na to koukám já. Samozřejmě, za A nemusím mít pravdu, za B se možná pletu a za C vám říkám prostě pouze pohled můj. Nemusí být pravdivý, říkám vám jenom to, jak na to koukám, podle jaké v uvozovkách selské logiky se rozhoduji a, a proč dělám, co dělám. To znamená, musí být všechno to, co říkám, pravdivé, rozhodně ne, ale jsou to vstupy, podle kterých já se rozhoduji a to vám čistě tady jakoby na tomhle live streamu předávám. To znamená, probíhaly tedy časování té ceny, probíhaly, probíhaly uzavírání shortů, případně likvidace shortů. Nicméně v této oblasti najednou začínal se významně dramaticky otáčet sentiment. Každý, kdo do té doby tvrdil, že jdeme prostě dolů a že je konec a že lítre za minus 30% a tak dál, přeci to nepoje nahoru, najednou začal dramaticky otáčet a říkat, že prostě jdeme rovnou na all-time highs. Tohle je vždycky jako strašně špatný signál, já si na to připravuju velmi dobrý tweet, protože jsem našel velmi dobrý, uh, velmi uh, dobrý video o, o jakože řekněme, davovém šílenství, takže to uvidíte, snad to splácám během zítřka. Velmi zajímavý tweet. Nicméně tohle je situace, ve které moje teze o tom, že jsem nakupoval spot zde, longoval jsem zde, tak Celá ta idea, celá ta teze za tímto tradem byla taková, že zde se mi významně mění risk reward. Protože najednou jsme udělali to, co jsem chtěl a ještě je to spojený s tím, že, že jakoby velká část lidí přepíná svůj bias na full bullish a jdeme na all time highs. To znamená, já původně, já původně řekněme, Targetoval pře, jakoby, Pro mě ta, ten první zásadní target bylo toto high. Jakmile se nad tímto high změnila celá ta situace a změnila se, změnilo se vnímání toho trhu ze strany té veřejnosti, krypto, Twitteru a tak dále, byl to pro mě první výkřičník. Proto jsem zde. Hedžoval, a z, myslím, že tady mám už otevřený plný hedge na Bitcoinu. Na Bitcoinu jsem otevíral plný hedge dřív, na Ethereum později. Nicméně zde už mám otevřený plný hedge, což znamená, jinými slovy, že cena šla nějakou dobu proti mně, a to celých 5,33 5,33 šla proti mně cena. A teďka, ještě jednou, co je hedge, přátelé? Ve chvíli, kdy já jsem plnohodnotně zahedžoval svoje pozice na Bitcoinu na Ethereum a svoje. A, Altcoinový pozice jsem hedžoval solanou. Znamená to, že jsem otevřel stejně velkou derivátovou shortovou pozici, jako mám, veliko, jako mám spotovou pozici. To znamená, máte například 10 bitcoinů, ve chvíli, kdy zde otevřete shortovou pozici o velikosti 10 bitcoinů, tak to efektivně znamená, že máte jakoby nulovou pozici v tu chvíli. To znamená, že samozřejmě, když cena začne utíkat směrem nahoru, je to pro vás nějakým způsobem ušla oportunita, v případě toho, že cena vypumpuje o 5% nahoru, tak je to ušlý profit. A v případě samozřejmě, že by, padala, že by cena padala dolů, tak jste ale plně krytý a máte plně kryté veškeré své profity, které jste realizovali až do této chvíle, která byla tím hlav, tou hlavní změnou toho sentimentu z mé perspektivy. Takže zde se měl plnohodnotně zahedžováno a toto pondělí, což bylo, což bylo Pom, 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 pondělí zde, to znamená na této svíčce jsem dokonce začal odprodávat svoji spotovou pozici, kterou jsem tedy nakupoval zde, to znamená, zde jsem odprodal 25% spotu, stejně tak jsem uh, udělal i na Ethereu, na altcoinech jsem to nedělal, ale na Bitcoinu a na Ethereu jsem odprodal 25% pozice, což znamená, že v tuto chvíli už jsem jako reálně uh, v uh, relativně malém shortu Uh, short, to znamená, spekuluje teďka už čistě na ten downside od tohoto pondělního rána. Tak, uh, v tuhle chvíli myslím, že dává smysl podívat se ještě na měsíční graf, protože měsíční graf nám teďka vypráví takový zajímavý příběh. Měsíční graf nám ukazuje uh, důležité levely, kterými je tato midrange, to znamená tento žlutý level, tato tečkovaná, tato tečkovaná už zde není potřebná. Jak vidíte, tak v rámci minulého měsíce jsme v rámci ETF a vystřelili nahoru, sebrali, rezi, sebrali rezistenci, sebrali likviditu a byli rejectováni, <coughs> dolů. Uzavřeli jsme zpět pod háj předchozího měsíce, to znamená měsíce prosince. Dny jsme velmi agresivně vypumpovali směrem nahoru, v návaznosti na ten setup, který jsem vám ukazoval. Nicméně stále zbývá 8 dní do konce tohoto měsíce, což je za mě velmi kritický počet dní, protože vidím nějaký, nějakou exhaustion na, na bitcoinové ceně. A v tuto chvíli je jako jedním velkým otazníkem, kde uzavře měsíční svíčka. Má spekulace, jak vy, vy v tuhle chvíli už víte, vzhledem k tomu, že hedžuju, že teďka jsem tady už v uh, moje šorty jsou v tuto chvíli už větší než je, moje, než je moje spotová pozice. Mé očekávání a má obava, spíš řekl bych, je, že vzhledem k tomu, že jsme vypumpovali takto relativně velmi brzy a v tuto chvíli už nějakých 7-8 dní se uh, se vysky, se vlastně uh, pravděpodobně 7 dní se vyskytujeme na tomto haj a s, ta, ta cena je tak, um, řekněme, unavená. Má obava je, že začneme uzavírat pod touto červenou a samozřejmě kdyby se stalo ještě hůř pod touto žlutou, tak samozřejmě si myslím, že je to pro nás už top signál na nějakou dobu a trošku se obávám, že by to mohl být jakoby relativně ošklivý top signál, který by nás přinesl nejméně k oblasti range low, to znamená 30 000 až 32 000 dolarů. Toto je místo, které bych v tu chvíli v tu chvíli bidoval, kdyby se tak stalo. Tak. To znamená, potenciálně aktuálně vidím únavu na Bitcoinu vidím potenciální rejection, ale myslím, že ještě příliš brzo na to, abychom to soudili, z jakého kontextu, z kontextu toho, to jsem nechtěl, zpátky, z kontextu tohoto, že v tuto chvíli jsme v této range, Tady lehce vybíráme likviditu, na Bybitu je to lepší, na Bybitu to vypadá takto. To znamená, stále se držíme v tuto chvíli na supportu. Jakmile tento support začneme ztrácet, na Bybitu tedy 50 652, na Coinbaseu 50 642, jakmile tento support začneme ztrácet, myslím, že začnou přicházet problémy. Poté uvidíme hlubší retrace, to znamená ještě jeden push dolů si dokážu představit, reclaim je pro mě potenciální longová pozice, nicméně v případě, že bychom začali ztrácet tento level, pak už jsme tedy velmi blízko právě k tomuto prvnímu červenému levelu a pak samozřejmě se teoreticky blíží i ten žlutý, ale to je samozřejmě zatím daleko. Nicméně zbývá nám 8 dní, což se do okolnosti je tedy příští čtvrtek v noci, kdy se bude zavírat měsíční svíčka, která podle mě bude rozhodovat do jisté míry hodně o osudu toho, co bude, co bude, v následujících dnech a týdnech přicházet. Znovu říkám, v tuto chvíli šortování nebo něco podobného je šortování supportu. Není úplně rozumný na tomhle tom time frameu, v tuto chvíli je naopak lepší spekulovat na potenciální reclaim a push směrem nahoru, ale pravdou zůstává, že já stále, jak jsem říkal, jsem odprodával Sunday, Monday, v těchto místech jsem odprodával tedy 25% své bitcoinové pozice, to znamená, teďka jsou moje shorty větší, než je moje bitcoinová pozice spotová, to znamená, že reálně spekuluji na pokles a stále, stále si myslím, že tato, tato teze je správná. Proč jsem k ní vůbec přišel, přátelé? Tak, jak jsme si říkali na minulém livestreamu na minulém live streamu, já jsem vám sdílel vlastně, minulý live stream byl 14. 13. jsem vám sdílel patronský live stream, kde jsme byli, kde jsme byli v těchto místech na S&P 500 a já jsem říkal, že mé očekávání je, uh, že mé očekávání je, že v tuto chvíli topujeme, že S&P 500 topuje a že očekávám začátek výprodeje, že, že dle mého názoru se jedná alespoň o lokální top. V tu chvíli jsme viděli výplach, Následně jsme si tedy říkali, že by bylo dobré, kdybychom udělali, kdybychom udělali hunt na, na pozdní medvědy, to znamená na ty pozdní shortery. Označili jsme si nějaká místa tady na tom grafu, kterými jsou tedy dva gapy. Jak vidíte, došli jsme si pro oba. Retestovali jsme tuto diagonálu a poté jsme byli rejectováni a v tuto chvíli se nacházíme opět relativně nízko. Jak už jsem říkal, dnes Nvidia ve 22:00 oznamuje své výsledky, v případě, že budou pozitivní, velmi pravděpodobně to bude. Dobré, v případě, že to bude negativní, můžeme čekat continuation dolů. Já, přátelé, v tuto chvíli stále zůstávám konzistentní ve svém názoru z minulého týdne, tedy ze 13. a následně ze 14. Stále si myslím, že S&P 500 topuje, stále si myslím, že Nasdaq topuje. A vzhledem k tomu, že si myslím, že tyto dva indexy topují, mé očekávání je, že ani krypto nebude výjimkou. Proč ani krypto nebude výjimkou, přátelé, je, protože teďka už jsme prostě částí té větší hry. Všichni jsme samozřejmě tleskali, všichni jsme samozřejmě tleskali ETF kům, což dává jakoby samozřejmě velký smysl, protože jsou to penízky, které se valí našim směrem. To, že je to něco proti tomu, jak jsme hejtovali banky ještě tři roky zpátky, tak teďka všichni tleskáme BlackRocku, že sem posílá peníze, protože jsme všichni, jsme všichni prodejní holky, který chtějí prostě vydělat penízky. Jo, I'm in it for the tech, už asi úplně neplatí, všichni jsou tady pro prachy, takže každý, každý Bitcoin maxík tleská, a tleská BlackRocku a jemu podobným, že sem tečou nový peníze, což samozřejmě dává smysl. Nicméně, Vzhledem k tomu, že ty hlavní peníze, který teďka drží ten trh nahoře v tuto chvíli celkem, kolik tam je? Jestli 4,9 miliardy dolarů? Jo, přátelé, minulý týden jsem, jsem, několikrát jsem, jsem, několikr jsem a, koukal na CoinGecko a říkal jsem, že Bitcoin market cap je 1 miliarda dolarů, řekl jsem to teda asi šestkrát po sobě, já jsem si to potom pouštěl. A dostal jsem za to samozřejmě zase z prchu, že prostě jsem, dost, jsem, říkal, že bitcoinový market cap je 1 miliarda dolarů. Já jsem si to pak musel pustit a je teda opravdu jakože ruku na srdce je vtipný, že jsem to řekl asi šestkrát a všem jsem si, říkal byl blbost, ale stane se. Nicméně tenhle Tahle tabulka nám ukazuje průběh jednotlivých dní, to znamená, tady máme od 5. února do 20. února, což bylo tedy včera, jestli se nepletu, ano, je to tak, a vidíme tady tedy celkové flows, to znamená jak nákupy v milionech dolarů, tak prodeje v milionech dolarů, jak vidíte, jediný prakticky jediný zásadní hráč, který tady prodává je GBTC, ten prodává pořád nějaké stovky milionů. A ten, kdo hlavní, kdo nakupuje BlackRock ETF, tady nakupují 300, 300, 400, 200, 300 milionů dolarů. V tuto chvíli vidíme prostě tu deltu, to znamená tady aktuálně tedy nakupujeme jsme nakupovali něco kolem 540 milionů denně, 500 milionů denně, 600 milionů, 300 milionů, 400 milionů, 300 milionů. A včera byl první den, kdy jsme nakoupili v úvozovkách do, do, tedy do plusových hodnot, jsme nakoupili, ta delta byla pouze 135 milionů dolarů. Já tady samozřejmě říkám, přátelé, pouze. Jo? Je to samozřejmě pořád krásné číslo, ale na druhou stranu vidíme, že ten trend se tady jako byl, zpomaluje, že jsme tady měli 500, 600, 400, 400, 300 na najednou je to pouze 135. Bude velmi zajímavý sledovat, co, jaký čísla tady budou zítra, jakým způsobem se na to koukají teďka v BlackRocku a tak dále. A to, že je to jakoby plus, že tady máme, ale taky minus, znamená, že dle mého názoru budeme významně víc korelovaní s tradičními trhy. To znamená, jestli přijde nějaký výplach na S&P 500, na Nasdaq, kvůli, ať už to bude kvůli NVD, kvůli dalším tisíci důvodům, Neočekávám, že by krypto bylo ušetřeno, protože ve chvíli, kdy začne padat tačka bitcoin, tak bude padat všechno. A v tu chvíli, samozřejmě, je očekávání, že to, že jsou tady big boys, znamená samozřejmě plus, že se nám sem budou valit nový čerstvý penízky, ale relativní mínus v kontextu toho, že budeme zase i nadále významně korelováni s, s tradičními trhy. To znamená, moje myšlenka byla postavená na tom, že vidím top na S&P 500 a na, na Nasdaqu a proto očekávám, že bude topovat i Bitcoin. Jak jste viděli, například Ethereum přestřelilo významně výš. To znamená, otázka tohle je jakoby timing. Krypto mezi tím může udělat jakoby naprostý nesmysl, to je prostě krypto. Ale u S&P 500 a Nasdaqu já stále očekávám, že aktuálně topujeme, stále očekávám, že přijde, že přijdou výprodeje a proto jsem i stále nadále řekněme zahedžovaný a teďka už jakoby i relativně jakoby začínám shortovat. Krypto. Musí musím mít pravdu samozřejmě přátelé jako vždycky rozhodně ne, ale tohle je prostě pohled, kterým já k tomu přicházím. Když se podíváme na jednotlivý jednotlivý a teďka to trošičku dáme weekly time frame. Když se podíváme na jednotlivý akcie, tak prvním z hlavních důvodů, proč jsem začal být nervózní ohledně S&P 500 byl Uh, byl graf Apple. Samozřejmě graf, jakože, uh, grafy jako na tradičních trzích uh, akcí podle mě nejde čartovat, jde uh, buď to na nějakým úplně super nízkým time v, tom, v, kontextu indexu, anebo na jako akcie pouze jakoby na mega vysokým time frame, jako je weekly, monthly a podobně. Pardon. V tuhle chvíli, já jsem to říkal přesně dneska ráno Patreonu, kdybyste mi ukázali tenhle graf a neřekli byste mi, co to za graf je, tak já vám řeknu, že prostě jdeme na 124 dolarů. Ano, že prostě v tuto chvíli jsme měli push nahoru, měli jsme prvotní rejection, to znamená, tady bylo spoustu lidí, kteří začalo panicky prodávat, čortovat a tak dál. Všechny tyhle jsme vyštípali tím, že jsme udělali tuto lehkou deviaci a nyní vidíme weakness a začínáme postupně uzavírat pod range high. Jakmile uzavřeme pod range high, přijde nějaký problém, target číslo jedna, target číslo dvě. Velmi jednoduchý, samozřejmě, Jirko, to by se to teďka kecá, ještě nevíme, jak to dopadne. Zrekapitulujeme si to za pár týdnů. Ale toto Apple, jako významná součást SP500, uh, mi říká, že toto je velmi rizikové místo ve chvíli, kdy teďka uvidíme přicházející nějakou weakness, Máme potenciální problém. SP500 už mi to naznačuje, to znamená, vidím tady jedno z hlavních generálů indexu uh, v rámci uh, SP500 a uh, Nasdaq oba dva v tuto chvíli významně bych řekl začínají polevovat ten svůj brutální uptrend. Ukážeme si za chvíli na grafu Nasdaqu a proto se obávám toho, že by mohl přijít nějaký zásadnější retrace a zásadnější retrace by znamenal zásadnější retrace v kryptu. Váme se na Teslu. Tesla se snaží reclaimovat tuto horizontálu. První pokus dobrý, v tuhle chvíli uvidíme, jak bude uzavírat tento týden. V případě, že přijde víknes, pokračujeme prostě dolů a pokračujeme nad čísla, které se vám nebudou líbit, přátelé. Další target je 20 dolarů v případě, že ztratíme tuto modrou horizontálu. Uh, Netflix, taktéž narazili jsme do tohoto uh, do této konsolidační zóny, je to, to co jsme si povídali vlastně na minulém, na minulém livestreamu, že potřebujeme vidět zásah, rejection to právě probíhá, samozřejmě ještě není uzavřená výkly, to znamená, nemůžeme si říkat, uh, uh, Obecně nevíme. V tuto chvíli Amazon, Amazon, jak vidíte, zásah jediné likvidity, jediné poslední rezistence před All Time Highs. Zásah té likvidity byl přesně v den prodeje akcí Jeffa Bezose. Velmi zajímavý, určitě nevěděl, co dělá. <laughs> určitě nevěděl, co dělá, jasně, jasně, oni jsou to debilové, proto mají tolik proto mají tolik peněz, protože jsou to určitě matláci, kteří nevědí, co dělají. To znamená, Jeff prodával tady, podíváme se na tenhle ten graf už za pár měsíců, jestli Jeff udělal dobře nebo špatně, protože cena od této chvíle vypumpuje o 300%. <laughs> určitě. A následně se podíváme Palantir. No jakože technická analýza samozřejmě nefunguje, tahle čára nemá opodstatnění nikde jinde, než že to je midrange. Naprosto krásný zásah od té chvíle retrace, když se podíváme na Daily Graph, tak na Daily Graphu má Palantir velmi nepříjemný velmi nepříjemný gap, který tedy jde až k 17,92 dolarům, to znamená potenciální downside dalších 21 Když se podíváme na Microsoft, tak ten je samozřejmě na all time high a v tuto chvíli nám lehce retraceuje, Google Google po zásahu all time high, lehce rejectovaný, zatím žádný narušení market structure, nic strašného. Toto už tedy začíná být lehká výknes z mé perspektivy. Meta, all time high, Nvidia, lehký retrace, dnes budou velmi zajímavé výsledky, uvidíme uvidíme a po uzavření trhu, jakým způsobem bude reagovat, reagovat futures na, na S&P 500. To znamená, přátelé, tohle je takový ten, taková ta skupina a akcí, který v tuto chvíli sleduju, s tím, že tedy S&P 500 za mě stále tedy topujícího charakteru. Když se podíváme na Nasdaq, tak Nasdaq je na tom samozřejmě ještě relativně hůř, protože Nasdaq v tuto chvíli, já jsem to popisoval ráno, já musím odstranit tyhle věci, protože já tyhle ty paterny nesnáším, abyste si nemysleli, že podle toho traduju. Tak, dáme si výkli chart. Tak, weekly chart nám ukazuje na NASDAQu klasický push, vybírání profitů, otevírání případně shortových pozic, to znamená stlačení dolů, nicméně reclaim a pokračování směrem nahoru. To znamená standardně na tomhle timeframe full bullish chart, nic se nemění. Nicméně, když se podíváme na nižší timeframe, tak na nižším time frame toto je ta oblast, o které jsme se, teď, o které jsme se bavili. Push na all time highs, sebrání likvidity, uzavírání longových pozic, otevírání shortových pozic, push dolů, reclaim, krásný retest a pokračování nahoru. Nicméně v tuto chvíli zlomení tohoto z toho trendu. Zlomení tohle trendu je pro mě relativně kritický v kontextu toho, že aktuálně si myslím, že potřebujeme dojít minimálně pro likviditu pod toto low, aby mohl trend pokračovat nahoru. To znamená, v případě, že má Nasdaq pokračovat směrem nahoru, mé očekávání by bylo, že uvidíme minimálně tento pohyb. Ano, jestli máme vidět minimálně tento pohyb, on by samozřejmě asi velmi pravděpodobně nebyl takto přímo, ale udělali bychom něco takovýhleho, takovýhleho a následně pokračování nahoru. Potom tady samozřejmě se otevírá otázka, zdali uvidíme i tohle, tuhle část, anebo budeme zde rejectování a potom jdeme pro nějaké další pokračující výprodeje. Nicméně narušení tohoto trendu, abyste viděli, co to je za trend, narušení tohoto trendu není úplně ideální znamení a je to prostě výknes, kterou vidím v souvislosti se S&P 500, tak samozřejmě i u Nasdaqu. To znamená taktéž druhá věc, která se mi nelíbí která se mi nelíbí. Uh, tak, to je tedy k NASDAQu. Podíváme se ještě složka Dow Jones, asi nemusíme úplně komentovat, ten je na tom jako relativně stejně, není tak slabý, jako je NASDAQ, ale je na tom velmi podobně, jako je na tom S&P 500. Tak tady si došel pro uh, ty jednotlivé gapy, o kterých jsme hovořili. Tady trošku promažu, až tady není ten bordel z rána. Došel si pro tento gap, jak vidíte. Došel si pro tento gap, sebral likviditu nad tímto high a rejectovaný. Ano, teď uvidíme samozřejmě, co dál a jakým způsobem to bude vypadat dál. Dolar index, index je zatím jediný, co mi nehraje úplně do karet. U dolar indexu jsme si říkali, že chceme vidět pro pokračování bullish trendu, chceme vidět zásah této oblasti, ABC korekce a následné pokračování dolů. V takovou chvíli velmi pravděpodobně všechno, co je v páru s dolarem bude růst, protože dolar bude relativně slábnout. kdy máme vůbec čas, dát si Relativně slábnout, nicméně zatím uh, za mě je obecně velmi důležitý level tento žlutý. To znamená, tento žlutý level je ten level, který tady byl velmi důrazně bráněn. Dneska jsme sebrali likviditu pod všemi těmito lows a byli jsme schopni reklamovat. V tuhle chvíli už to vypadá zase trošičku by vík dolar. Nicméně mé očekávání je, že v případě, že by můj scénář měl být správný a měli bychom tedy začít retraceovat, velmi pravděpodobně by dolar asi měl začít pokračovat, protože to by bylo jako v kontextu těch věcí. Zatím tento support, jak jsem říkal, držíme. Nicméně, nicméně tohle je taková, to je něco, co se mi úplně nelíbí, přiznám se. Tak, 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 si musím napít. Tak, přátelé, koukám, že mám 204 lajků. Snažím se tady předat veškeré informace, které mám. Koukáte na to, tak se nám to asi líbí. Mě by udělal, líbítko by mi udělal radost. Opravdu, jo, kdybych vás mohl poprosit. Tak, přátelé, to znamená, tohle byla logika, proč jsem tedy, uh, proč v návaznosti na jednotlivé akcie vidím weakness na S&P 500 a na Nasdaqu. Koloval jsem real time, potenciální S&P 500 top samozřejmě nemusí mít pravdu, nicméně kvaloval jsem to zde. Od té doby jsme udělali přesně to, co jsme očekávali. Aktuálně vidím stále výknes. Vzhledem k tomu, že vidím výknes na tradičních trzích, vidím potenciální výknes i na potenciální přicházející, to jaký predikování té budoucnosti, i na Bitcoinu a na Ethereum. Tak, teďka pojďme zpátky na dominance. Dominance je totiž teďka velmi důležitý graf další. Ve chvíli, kdy se podíváme na a tento, nejprve se podíváme takhle odzumovaně. Odzumovaně v tuto chvíli je toto bitcoinová dominance. Bitcoinová dominance zlomila ten trend, to znamená, zlomili jsme trend, retestovali, nyní opět konsolidujeme na 50% range a v tuto chvíli na nízkých timeframech se obecně rozhodujeme, zdali tohle je nakreslený ještě z rána, zdali reclaimujeme tento level a budeme pokračovat nahoru anebo budeme rejectováni. V případě, že jste bullish na, na alty. V případě, že chcete brutální alt season, v případě, že chcete euforii všude, kam se podíváš, tak potřebujete v tuto chvíli, abychom začali být rejectováni, jako právě aktuálně zlehka jsme. V tuto chvíli chcete vidět tohle. Tohle, když se bude dít, s nejvyšší pravděpodobností to znamená, že dampujeme uh, bitcoinovou dominanci, která způsobuje to, že alty. Střílej jeden přes druhý, procentní pumpy a všechno je krásný. V případě, že se stane opak, tak ten se může stát samozřejmě v dvou různých kontextech: že Bitcoin se urve ze řetězu a bude najednou pumpovat jako blázen, a ty to nebudou stíhat, a proto Bitcoinová dominance půjde nahoru. Nebo a dvě, že. Uh, všechno začne padat a Bitcoin bude padat nejpomaleji ze všech a proto bude jeho dominance růst. V tuhle chvíli já bych vám chtěl říct, jako že uh, já vím samozřejmě, a přátelé, teďka mě neberte špatně, já bych si taky přál kulervou season, která prostě vypumpuje každý druhý mega shitcoin od 10 000%, protože tam se vydělávají ty správné peníze. Ne v nějakém shortování, ne v nějakém hedžování, to je všechno jenom pojistka, to je jenom ochrana vašeho kapitálu, to je prostě preservation capital. Ale tohle, když se na tohle koukám, tak já vám k tomuhle ukážu jeden graf. Jeden graf vám k tomu ukážu. Ukážu vám k tomu, přátelé, jeden graf. Celosvětově současnost 2004. Tak, přátelé, v tuto chvíli vnímejte ten graf, který vidíte před sebou. To znamená bitcoinová dominance a vaše vaše přání o tohleto potenciální rejection, který by mělo přijít. Dalším grafem, který vám ukážu, je tento graf. Toto je graf Google Trends, který ukazuje, uh, ukazuje zájem o Bitcoin v celosvětovém vyhledávání na Google. Jo. Tohle je all time high v roce 2017, lomeno 18, tohle jsou all time highs v roce 2021 a nyní jsme zde. Jo? Vidíte, kde jsme, jo? Tady jsme. Moje perspektiva je taková, že kulervoucí alcizem přicházejí s příchodem retailu. Retail v majoritě, nebo v majoritě případů, v historických případech, které mimochodem já pamatuji, to znamená, byly to dva Runy, 2.17 a 2.20. V obou případech, přátelé, a retail přichází ve chvíli, kdy Bitcoin láme svoje all-time high, protože v tu chvíli samozřejmě je ta největší euforie, Ray vám každý večer kecá ve zprávách na nově, že Bitcoin vypumpoval zase o tisíc dolarů, v tomto kontextu už o deset tisíc dolarů a tak dál. To jsou situace, kdy prostě čerství penízky novýho retailu přicházejí a tyhle penízky potom často spekulují na šiby a floky a dočkoiny a všechny různý, všechny různy jebka coiny. Aktuálně, jak vidíte, jsme velmi daleko od toho, abychom se nacházeli v takhle euforické fázi. A já samozřejmě chápu, že teďka si povídáme o tom, že koukáme jenom na graf Bitcoinu, na vyhledávání Bitcoinu, ale pointou zůstává, že za mě ano, bylo teďka cena je výrazně drivovaná ETF narrativem a ETF kama samotnýma, který pumpují prostě peníze, ale tohle za mě není úplně setup pro coolervoucí cíl season. V tuto chvíli ne. Tak, teď se vrátíme zpátky ke grafům. To znamená, v případě, že já uvidím reclaim týle z té tý žluté čáry, očekávám v tento moment v návaznosti na tradiční trhy, v návaznosti na to, co jsem vám říkal před chvílí, spíš dampování celého trhu s tím, že dampování altu bude rychlejší než dampování bitcoinu a proto potenciálně bude bitcoinová dominance růst. V případě, ale samozřejmě přátelé musíme čekat na reclaim a na potvrzení. Jinak v tuto chvíli by to bylo v úvozovkách rezistence, tahle myšlenka. To znamená v tuto chvíli stále potenciální pokračování dolů, všechno je v pohodě a další 2-3 měsíce budeme pokračovat nahoru. To znamená, jestli chcete indikátor toho, zdali budeme Uvidíme alt season, je to tenhle graf. Za mě, z mé perspektivy, já pro tento důvod používám tento graf. To znamená, jakmile začneme reklimovat 53,37, je za mě vysoká pravděpodobnost, že pokračujeme nahoru a pokračovat nahoru budeme velmi pravděpodobně právě z důvodu výplachu na všem. Když půjdeme dolů, to znamená, zůstaneme tady a budeme rejectováni, je to naopak velmi bullish. Tak, Pojďme dál. USDT dominance, přátelé, se nám snaží, podíváme se zase na nic blížšího time frameu. Já už to tady takhle všechno prozradím, jak jsem to tady nechal z rána. Aktuálně, přátelé, toto je zase range high, range low. Aktuálně range low, zasažen target, Zase, kdyby, a chápu, je to dominance, není tady žádná likvidita, není tady povídání o tomhle. V případě, že bych, přátelé, dostal tenhle ten graf od někoho z vás, a vy byste mi neřekli, co to je, tak řeknu, že v případě tohohle reclaimu targetujeme tyhle ty dvě ekvivalentní highs, protože nad ním bude určitě spousta stopek. Jo, to znamená, že se stejnou logikou přistupu i k tomuto. Aktuálně, když se podíváme na nižší timeframe, tak jsme tady měli tedy několik lows, několik pushů směrem dolů a Reclaim, ten byl rejectovaný a zase jsme vypláchli, nicméně teď na nízkých timeframech vytváříme nějaké bullish divergence, které můžete vidět tady. Hm, tady to nenakreslím zrovna a tady. To znamená v tuto chvíli potenciální reclaim by znamenal reclaim s následným pushem sem a proto to high, což by znamenalo, že bychom byli zpátky v té oné. Já jsem smazal tu range nějakou zádu, jo? Jak se mi to povedlo? byli bychom zpátky v této rangi, což by potenciálně znamenalo, že můžeme targetovat nejprve samozřejmě tyto dvě highs a poté tyto dvě highs. Jinými slovy, peníze by se odlivaly zpátky do USDT, jinými slovy, dumpování. Tak. To znamená, tohle je druhý graf, který sledovat, protože ten vám dává agregovaný pohled na to, co se děje prostě z USDT. Zdali plavou do krypta, to znamená, aby štekli do jakýchkoliv, jakýchkoliv coinů, musíme padat dolů, v případě, že budeme reklamovat tečů zpátky do USDT. Tak, total, přátelé, se nám stále, zase tohle je vyprávění z minulého týdne, kde jsem říkal, dávejte pozor, protože jsme na midrange, je to jediná rezistence, která tady je potom až k dvěma a půl trilionům, to znamená v tuto chvíli stále konsolidujeme kolem, kolem té midrange, v tuhle chvíli nic průkazného, prostě stále jsme, stále se tady plácáme. Nicméně za mě velmi důležitý level ve spojitosti s Ichimoku Cloudem je to zatím v tento moment retestování horní hrany Ichimoku Cloudu, jakmile začneme ztrácet, je to potenciální mean reversion na 1,35 trilionů. Další graf Total 2. Total 2 vypadá velmi dobře z důvodu toho, že pušuje nahoru Ethereum. Ethereum táhne kompletně celý, uh, celý tenhle, uh, tenhle narrativ a celý, celý Total 2. Potenciální target a samozřejmě, jak zase vidíte, uh, schoda 50% range a horní hrany cloudu na jednom trilionu, což znamená, to je potenciální případný další target. Total 3 už nevypadá tak hezky. Total 3 se nám snaží rejectovat vytvářet tuto deviaci, to znamená v tuto chvíli za mě Total 3 začíná vypadat relativně vík. Proč? Protože samozřejmě ty alty, které ho tvoří, v tuhle chvíli výrazně retraceují, ať už je to Solana, ať už je to Arbitrum, LDO a tak dál. Tak. Přátelé. Poslední věc, kterou ještě bych chtěl říct, 21.16, poslední věc, kterou bych ještě chtěl říct, je Ethereum proti Bitcoinu. Ethereum proti Bitcoinu je teďka samozřejmě veliký téma. A veliký téma v kontextu uh, rezistence, kterou zde máme. Tohle je ta rezistence, kterou jsme si říkali, že když ji začneme reklamovat, <kým> tak je Ethereum bullish. Ve chvíli, kdy bude Ethereum bullish, bude velmi pravděpodobně všechny alty bullish. To znamená, Bitcoinová dominance začne velmi pravděpodobně klesat. USDT dominance začne velmi pravděpodobně klesat, Ethereum proti Bitcoinu začne růst a to potáhne všechny alty nahoru. Opět říkám to stejný, Aktuálně jsme prostě v rozhodujícím momentu. V tuto chvíli čistě technicky, tohle zase je čmáranice z dnešního rána, jsme si čmárali to, že aktuálně očekáváme push dolů, v případě retraceu a rejection je samozřejmě první možný scénář, je reclaim a pokračování nahoru, ale obecně, když začneme uzavírat pod touto červenou, to znamená, stane se něco takového, tak je to weakness na Ethereum, to znamená, že v tu chvíli by začalo Ethereum Zase znovu slábnout proti Bitcoinu a v ten moment už bych čekal akcelerující trend směrem k této mantli. Ona tady není zaznačená jako mantli, ale věřte mi, je to mantli, to znamená, čekal bych pokračování na 0,3. To znamená, jestli v tuto chvíli chcete vidět pokračování alcíze na pokračování všeho toho dobrého a krásného, co, co nás může čekat v rámci pumpování cen, potřebujete vidět reclaim tohoto levelu. Tedy klem tohoto levelu za mě bude obecně znamenat to, že celý trh půjdou nahoru. Nevěřím, že tohle se může stát v rámci downtrendu, že najednou prostě Ether půjde nahoru a Bitcoinu to bude klesat. Jo, to znamená, nebo stagnovat. To znamená, že si myslím, že toto může přijít pouze v případě, že budeme potvrzovat to, že pokračujeme směr nahoru a všichni jsme happy. V opačném případě samozřejmě rejection znamená z mojí perspektivy výplach. Moc nevěřím tomu, že aktuálně Bitcoin začne pušovat samostatně, bez toho, aniž by ho následovali alty. Jo? To znamená, že tuhle tu, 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 tu myšlenku teďka jakoby relativně opouštím. Tak, přátelé, pojďme se ještě podívat rychle na ty alty. Altcoiny z minulého týdne jsme si ukazovali potenciální. Rejections, který jsme tady viděli, jak víte, já jsem tady otevíral shortovou, head shortovou pozici, která mě hedžovala ostatní altcoiny, sebrání likvidity, několik pushů do tohoto červeného supportu, nyní. A dump, ten dump, aktuálně samozřejmě ještě jsme nezavřeli pod červenou, to znamená uvidíme dnes, třeba Nvidia překvapí a všechno to se to vykoupí a poletí to nahoru. V případě, že začneme zavírat, tak to je to weakness a potenciální target pro mě je 71 až 56, v případě zásadního kreče 50 dolarů. Arbitrum, Taktéž stejná čára zase gra z minulého týdne. Rejection v tuto chvíli lehká víkne retestujeme předchozí all time high, nebo tedy spíš to high předchozí. Aktuálně za mě taktéž výkne v případě, že neudržíme tento level, půjdeme samozřejmě pro likviditu minimálně sem. OP, taktéž range high, retestit, toto high, rejectovaný, zase nějaká potenciální z LDO, podle mě jeden z největších průserů. v tuto chvíli si myslím, že LDO jde na 2 dolary. Sej, dnes první známka nějakého výknesu. Říkali jsme si, že tady je potenciálně vytvářející deviace. Uvidíme dnes, jak uzavřeme dnešek, ale pot... první známka víknesu, jakmile začneme zavírat tady a nebudeme schopni během zítřejšího dne reclaimovat, potenciální problém a potenciální pokračování na 50 centů. Suj, tady asi bez komentáře, Tia. Opět víkend, tohle jsme zase kreslili ráno, nyní bych čekal nějaký pullback a následně cesta na 13 dolarů. Link. Stráta tohle low pro mě není úplně ideální, to znamená, tak očekávám případný pokračování dolů. Všechno samozřejmě teďka, přátelé, bude významně drajovaný tím, co dělá Bitcoin a co... co... jakým způsobem se teďka zachovají tradiční trhy. Tak, přátelé, 21, 21, to znamená long story short, ještě jednou pro rychlý opáčku pro opozdělce. Aktuálně jsme v rámci malý range na retestu tohoto toho supportu. Jak jsem ráno kreslil, tohle je poslední potenciální longová pozice, kterou bych bral, respektive jediná potenciální longová pozice, sebrání likvidity, reclaim a pokračování nahoru. Může se stát v tuto chvíli, můžeme začít pokračovat nahoru. Já aktuálně jsem tady tedy někde v těchto místech odprodával 25% spotu, stále jsem v shortových pozicích, stále spekuluji na downside, jak na Bitcoinu, tak na Ethereum a hlavním důvodem to k tomu jsou tradiční trhy. Musím mít pravdu rozhodně ne, ale je to prostě přístup, který já jsem zvolil a který v tuto chvíli dodržuju. V případě, že se změní moje, můj pohled na věc, tak samozřejmě budu updateovat na Discordu, ale v tuto chvíli je ta situace, jaká, jaká je. Tak, přátelé, za mě tak to vše. Možná mi dejte vědět, jestli je to pochopitelný, jestli zase ten, taková ta moje klasika, jestli chápete, proč dělám, co dělám, jestli vidíte, jak na to koukám a jestli mi rozumíte, nemusíte se mnou nutně souhlasit, ale jestli rozumíte tomu, proč k tomu přistupuju, jak k tomu přistupuju. Dějte mi když tak jedničky, jakože chápu dvojky jakože nechápu. A ať vím, jak na tom jsme, já si tady trošku vody a potom se můžeme konečně pustit na vaše, na vaše otázky. Tak. Tak, vidím tady spoustu jedniček. Perfektní. Perfektní. Přátelé, za mě tedy takto asi vše, co jsem chtěl, vše, co jsem chtěl pro dnešek odprezentovat. Ono ve finále, když se jako nad tím zamyslíme, tak není moc, co prezentovat proti minulému týdnu. Jo, to znamená, a to znamená, tady je spíš jako znovu opisování toho, my jsme tady měli jako takový zásadní, já jsem přes, uh, i jakoby od Patreonu, jsem dostal přes tento víkend, jsem dostal obrovské množství zpráv, jestli už jsem zavřel svoje shortageový pozice a když jsem v pondělí na ranním streamu oznamoval, že jsem dokonce ne, neuzavřel a dokonce začal, pardon, dokonce začal odprodávat spot, tak, uh, tak, tak samozřejmě uh, jsem tím šokoval některé, chápu to, naprosto to chápu, ale přátelé vždycky platí jediné. Já jsem dostal třeba i takový zprávy, jakože... že Jirko, jak můžeš být short, když Hasaka a tweetuje buliš, Pentoši tweetuje buliš, všichni ti lesti, Viz tweetuje buliš a tak dále, všichni jsou buliš, proč ty jakože tady jako plácáš tyhle ty bearish srandy. Přátelé, Samozřejmě, kdo bude mít pravdu, se dozvíme už velmi brzy, já očekávám a velmi pravděpodobně to budou právě tyhle ty veliký tradingové accounty a jednoznačně výborní tradeři. Nicméně, co já bych tímhle s chtěl jakože říct je, že vy byste si měli vytvořit vlastní systém, kterým budete naprosto důvěřovat. A v případě, že ten systém mám dá dostatečně velký statistický vzorek k tomu, abyste se podle něj mohli rozhodovat, tak prostě budete důvěřovat svému systému a nebudete koukat na to, co říkají Jirkové nebo Pentošiové a Hasakové a všichni těhle borci, který prostě mají obrovský, obrovský accounty a to jakože v tuhle chvíli zrovna ty, který jmenuju, jsou, uh, jsou, accounty, který já sám jakože uznávám, významně to není jako když si dělám srandu z Kalea a z podobných uh, accountů, tohle jsou opravdu jako velmi dobrý tradiři a velmi dobrý, velmi dobrý uh, analytici, to znamená, to je v tuhle chvíli prostě vždycky musíte chápat to, že krypto, respektive obecně trading, je prostě zero-sum game. Někdo vyhrává, někdo prohrává. A samozřejmě uh, vy v tuhle chvíli chcete být schopni se rozhodovat sami za sebe a ne tak, že, ně, že když nějaký velký Twitter account otočí svůj bias, takže vy ho najednou otáčíte taky. Proto... Já traduju, jak traduju, proto vám dávám ty informace takový, jaký vám dávám. Dávám vám naprosto, já se snažím vždycky jakoby velmi jednoduchou formou přetlumočit to, co si myslím, když koukám na ty grafy, aby to bylo pochopitelné pro majoritu z vás i těch jakoby nováčků, kteří sem samozřejmě na tenhle ten kanál přicházejí. A čistě vám interpretuju to, co si myslím já. To, jestli budu mít pravdu nebo ne, už brzo uvidíme. To je na té burze krásný, že za týden, za dva už uvidíme, jestli jsem pravdu měl nebo neměl. Ale důležitou myšlenkou je, že byste se nikdy neměli spolehnout na názor nikoho, koho sledujete. Měli byste mít vlastní rozhodovací systém a rozhodovat se podle něj. Určitě do něj jako je dobrý dávat vstupy jakože nějakých prostě lidí, kterým důvěřujete a tak dál, máte ověřenou jejich úspěšnost a podobně, ale ve finále byste sami měli být ti, co rozhodují a ti, co, a ti, co mají plnou zodpovědnost. Přece jenom, přátelé, jsou to vaše peníze. Já jsem třeba ten minulý týden, po tom minulém live streamu, já jsem měl pocit, že snad traduju s vašima penězma, protože tolik lidí, kolik se na mě nasralo za ten minulý livestream, to bylo jako kdybych si dovolil začít prostě odprodávat nebo hedžovat prostě z jejich penězma, jakože najednou jim ubírám jim ubírám profity, jakože tak takový hejtu, co se prostě objevilo, ale takhle já jsem na to zvyklý, jo? když jsem longoval bottom, tak prostě mě všichni hejtili, protože to mělo jít na 14 a na 12, teď mě zase všichni hejtějí, ale to jestli mám pravdu, samozřejmě uvidíme až až za nějaký čas. Takže přátelé, máme přesně 33 minut. Dneska já bych chtěl vidět ještě lehce po, po 22. hodině, jak se budou chovat trhy v návaznosti na, na NVD, jestli jako to nějakým způsobem hne, s těmi indexy či nikoli. To znamená, dneska bude ten live stream malinko delší, třeba o pět minut, jenom aby jsme si to prolítli a potom. A, a, potom to ukončíme. Potom to ukončíme. Tak, přátelé, jestli jsou nějaké dotazy, pište je. Já už se tady jdu koukat na to, co tady zatím přistálo, ale samozřejmě pište dál a podíváme se, na co bude potřeba. David Dvořák. Takže mám dotaz. Teď tedy budeš prodávat nebo spíš čekat? Moc jsem nepochopil, jak to máš v plánu? Davide, já už jsem prodal tedy 25% spotu. To znamená, teďka mám větší shortovou pozici v úvozovkách než longovou. To znamená, spíš spekuluje na downside. Aktuálně mé očekávání je takové, že přijde, nebo takhle, jakože mé očekávání je takové, že přichází nějaký potenciální downside. Otázka je, jak moc hluboký ten downside bude. V případě, že přijde nějaký zajímavý pohyb, tak samozřejmě v návaznosti na to se budu chovat dál, ale aktuálně. Jsme stále v bullish teritoriu, stále si myslím, že je ta ideální play dokupování dipu, to znamená, že očekávám, že přijde do dipu, ale v tuhle chvíli jsem plně hedžovaný. to znamená, kdyby přišel plácnutí výplach na 32 tisíc, o kterém jsem mluvil na začátku, tak v tu chvíli já budu katovat svoji hedžovou pozici, dokupovat uh, spot za ty peníze, který jsem teďka vydělal na tom ukončení té 25% spotové pozice plus za ty peníze, které vydělám na ukončení toho čortu. Taková je v tuto chvíli logika, takhle bych se choval, kdyby, kdyby to přišlo. Ale samozřejmě, přátelé, taky může přijít, jsem se ložil, že mi zase baterka, taky může přijít takovýhle dipík a jdeme zase dál a jdeme na 58 tisíc. Rozhodně naprosto relevantní scénář a naprosto já bych řekl, že dává významný smysl. No, tak. Já se pouze inspiruju, to naprosto v pořádku, Davide. Ahoj Jirko, poprosím Phil USD, který podle sledování livestream držíš těž. Uh, Daily Graph nepřipomíná cup and <laughs> díky. Hele, promiň, že za ten, za ten smích, jo. Jakože první, co prostě noví tradři dělají, je, že koukají na cup and handly. To jakože je, to je víc, víc otázek, než uh, býčí vlaječka a medvědí vlaječka je cup and handle. Já to úplně nesnáším, ten cup and handle, jo. A a jako do jistý míry můžeš mít pravdu, ale opravdu, jestli ti můžu říct, jestli ti můžu poradit, Čekej, nemám film, tady. Jestli ti můžu poradit. Kdybych se mohl vrátit v čase, a samozřejmě já jsem byl stejný jako ty, já jsem koukal do takových věcí, jak jsem koukal na bíčí vlaječku a medvědí vlaječku a klínek a klínek sem a klínek rostoucí a klínek padající a tyhle z ty kokotiny, ty vole. Jestli můžu poradit jednu jedinou věc, Kdyby se zeptal, Jirko, Porad mi jednu věc, kterou mám dělat jinak, když teďka začínám s tradingem, vyserte se na ty paterny, proboha prosím, vyserte se na ty paterny, smažte z těch grafů všechno a používejte jenom horizontály. Prosím, nic jiného. Horizontály a potom nějaký indikátor, který vám bude pomáhat určovat trend. Moving averages, ichimuku, cokoliv vám slouží, cokoliv máte radši, k čemu inklinujete, ale tohle jsou jediný dvě věci, nějaký tyhle klínky a cup and handly, protože tady mi za chvilku může začít povídat, že to je inverse and shoulders a tak dál a tak dál. Prostě jediný, co tady vidíme je prostě range. Jo, range, která nám naráží v tuto chvíli, nám několikrát naráží do této rezistence, v případě se dostaneme nad ní, jdeme na další target. Jakmile reklamujeme tenhle target, jdeme sem. decit, Jo, a ano, Phil, já držím stále, dokonce jsem, jakože tyhle pozice, jak Phil, tak CRV jsem hedžoval Solanou a solaná dumpuje a přitom fil pumpy, takže já jsem jakoby s performancem tohohle bagu spokojený. Já vím, že ty teďka jakoby koukáš tady, že máš šálek a ouško a to znamená, že půjdeš na tuhle tu výšku zpátky sem nahoru a mimochodem ono to dává smysl. Já jenom říkám, nekoukej na ty paterny. Jo, je to opravdu opravdu ztráta času, která prostě je to ztráta času. Nicméně, si v range, range má otradovaný spodek, reclaim, push jeden na druhou, push druhý na, na, na push, push jeden na druhou, push druhý na druhou, push první do midrange, push druhý do midrange, v případě, že budeme schopni reclaimovat midrange, jdeme nahoru. Tenhle projekt za mě obecně dobrý, já ho držím na v tuto chvíli long term. Jo, takže za mě jako naprosto v pořádku graf, vypadá dobře, a asi všechno, co bych k tomu řekl. A Jirko. Kam myslí, že by při dipu mohl jít DOT, jelikož jsem odprodal 50% spotu na 8 dolarech? DOT USDT. A vidíš, to je krásně napsaný. Kam by mohl jít DOT, protože jsem odprodal spot na 12 dolarech? Pardon, spot na 8 dolarech a vyčkávám korekci. Prodával člověče dost nízko, Uh, spot na osmi dolarečky, tady to dáme pryč. Hmm. Tady se mi na rovinu vůbec nelíbí tenhle tenhle bot, jo, tady ta likvidita. Ačkej, hele, já už si tady, tohle je všechno, co jsme chtěli, já už si tady zavřu tu presku, abych viděl grafy. SPX. Abych viděl grafy, SPX pušuje reclaimuje moje Mandelou. Nicméně v tuhle tu chvíli za mě za mě tohle není úplně průserový hra, Abych pravdu řekl. No, teďka je to takový ty si vybral likviditu pod těmi to lows byl a reclaimoval si. Nyní počkej, podíváme se na to na no daily, jak to je vidět líp. Jo. Nyní si zatím žádnou zásadní likviditu tady nahoře nezasáhnu. Jo. To znamená, v tuhle tu chvíli, já když na to koukám, tak tohle je jeden z mála grafů, který mě třeba v případě reclaimu ah. v případě reclaimu Orange Low, který se možná právě v tuhle chvíli děje, mi dává i smysl pokračování nahoru. Jo. Pokračování nahoru z důvodu, a 1 a 2 Jo, protože tady dole už toho moc není, o co bychom mohli, pro co jsme si mohli přijít. Kdyby se tak stalo, kdyby tedy přišel opravdu ten Jirkův vysněný výplach, tak one to one extension decam pro all time low. All time ne, pardon, all time ne, pro řekněme this bear market low, to znamená potenciální spring a pokračování nahoru, otazník. Ale jinak obecně v tuhle chvíli nebetoval bych na ten downside takovýmhle způsobem. Jo? V tuhle chvíli ano třeba, jakmile bychom hitli alespoň tuto likviditu a vrátili se pod midrange, ale teď teď bych na to koukal spíš z toho nižšího time frame, který vypadá takhle. Jo? A jako naprosto reálně tohle je podle mě dobrý setup. Ještě když SP 500 začíná po sebrání likvidity, chce jít nahoru, kolik má hodin 36. Tak. A co dál? Dvořák, prosím, zkus... Jo, to nebylo na mě. Ahoj, čo ten metis? Dostaneme se pod tu likviditu na 70? Jako to vidíš, tento projekt fundamentálně... Hele, fundamentálně ho nevidím nějak. na to nejsem dobrý člověk, který ho se ptá. Podívám se ti na graf. Těžký. Těžký, jsi teďka na důležitém místě. Jo, opět, logika taková, že jakmile spadneš pod červenou, ano, jdeme na 70 do té doby, je to taková no trade zone tohle pro mě. Jo, pořád to tady někdo vykupuje, to znamená, když začneme zase klouzovat nad modrou, 50% hele, ještě to mrtvý není, ale každopádně pro tohle si dřív nebo později prostě dojít musíme. No, to znamená, jakmile ztratíme tenhle level, tak jdeme minimálně sem. A potom by to samozřejmě mohlo být hlubší, protože One-To-one one extension bude taková. Tak, co dál? Uh, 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 uh. Marian, to, že to padne, vím už od. Předražení 50 k je to 80%, že jdeme dole na cca. <laughs> Bože, Mariáne, 80%, jo? Tak jo. Eriku, ahoj Jirko, myslíš, že Bitcoin prolomí all time high v tomto roce a věříš na čtyřletý cyklus nebo ne? Díky. Ale tohle je přesně otázka, kterou jsme probírali dneska na livestreamu, a já jsem doufal, že se měl na to, jakože myslím na tom patronském live streamu naraním. a já jsem doufal, že se mě na to nikdo nezeptá, abych nemusel odpovědět, odpovědět po pravdě. A jako nemůžu ti říct úplně to, jak to jako vidím do detailu, ale moje vize je taková, že se čtyřletý cyklus zlomí už. Jo. Takže, takže tak. Ale tak. myslím, že jako to nebude zavinění tradiční, že to nebude zaviněný jako kryptem, ale tradičními trhy tentokrát. Zekrenci nějaký kojník na short OP z rána už nemá risk reward, že? A to je těžký zekrenci, to prostě ráno jsem vám našel jeden coin, teďka jakože ne, nevím, ne, nemám jako prošlý ty kojny, co bych teďka shortoval, naopak teďka bych asi vyčkával, co udělá ta Nvidia a podobně a čekal bych na zítřek, na potenciální otvírání tradeů. Uh, Aleš, ahoj Jirko. V případě dobrých výsledků Nvidia jdeme zase full bull mod a myšlenka je invalidována, nebo se jen o trochu odloží tvůj aktuální sentiment, že to půjde, že topujeme a i přesto ty good výsledky půjdeme down. Hele, já si myslím, že negativní výsledky Nvidia můžou být pouze trigger k tomu, aby to šlo dolů rychleji, ale jinak to vůbec nic nemění na tom celkovém pohledu. Jo? Můj pohled je řízený hlavně Applem. Jo, Apple je můj hlavní rozhodovací faktor. To znamená, když Apple začne reclaimovat a bude silný a bude tlačit zpátky k červený, tak jsem se velmi pravděpodobně spletla celá ta teze je invalidována. Ale Nvidia v tuhle chvíli za mě může pouze triggerovat ten downside. Nemyslím si, že by bylo nějaký jako zásadní překvapení, kdyby hitly svoje výsledky a jakože cena prostě vrátila o 2-3% v tu chvíli. Jako nemyslím si, že to, to jako, že by ne, neinvalidovalo můj, moji pozici. Moje pozice se odráží hlavně z perspektivy Apple. Tak, teď se mi to tady celý zase přeskrolovalo. Uh. Ahoj Jirko, olovi. ahoj Jirko, myslíš, že že hodně záležet na dnešních výsledcích NVIDIA? Ne, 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 nemyslím si, že to je nějaký jako velmi zásadní event. Jako určitě to bude trigger v případě, že by byly negativní, ale nemyslím si, že to bude něco mega zásadního. Lukáš, ahoj, prosím, podívej se na mk <laughs> Kamaráde. Jste za grafy pro Hele, zase takhle, no. Rezistence. Máte vždycky tendenci se ptát na rezistencích a ne na supportech. Proč? Proč mi vždycky ukážete graf, který je na rezistenci? Hele, někdo tady prostě prodává teďka, no. Velmi pravděpodobně ten, který nakupoval tady prodává. Dokud neuvidíš reclaim nad, tak prostě retrace. A... Ah. A... Ah. E Mikalo píše GPT na Bybitu. GPT USDT na Bybitu OK Co mi dáte jinýho než coin na rezistenci, že jo děkuju no. co s tím mám dělat hele, kámo a, a Koin s dobrým potenciálem, který má low market kap 5 milionů 27.2. a vizuál velký event Myslím, že čeká na další pumpu na 0,45 a pokračovat až na 0,68 Jako máš to jako technicky to máš nakreslený dobře, ale. Ale já v tuhle chvíli koukej, já ti nakreslím tohle. Nakreslím ti. Tohle. Aby si viděl, že se ti tady bude berdivergence v tuhle chvíli další retest. To znamená, kam je teďka podle mě větší pravděpodobnost, že to půjde. V tuhle z tu chvíli větší pravděpodobnost je, že to udělá tohle a pak případně možná tohle. Jo? Změním názor ve chvíli, kdy začneme reklamovat tuhle range high. Jakmile začneš klouzovat tady ty čtyřhodinovky nad 0,02899, 9, tak v tu chvíli ano, pokračujeme nahoru. Protože samozřejmě tou logikou, kterou mě tady někdo může říct, ale jako kreslíš tam bulldiv, tak tam nakresli i ten, i ten uh, hidden Bulldiv, ano, je tady jeden Buldiv, souhlasím, ale obecně tohle je situace, kterou já bych jako rozhodně... Čoče, S&P Vajandry, co to dělá? A já, jakože tady to za mě je potenciální top v tuhle chvíli. Říkám tohle levelu a je to dobrý, jinak jdeš sem. Což mimochodem bude asi docela downside, ne? 30%. Uděláme se jen v rychlosti na to SMP. A dolar slavné. Tak, co máme dál? Čekaj ještě, jak jste SNP teď vybírá kviditu. Tak, pardon, jsem se jenom tak zlehka zamyslel. Čekaj, ještě jednou, když ten ripple. Ten ripple ne, prostě. Jo, <laughs> ten ripple nevypadá úplně zlé, no. Ten ripple nevypadá úplně zlé. Uh, tak, pardon, kolik máme času? 45 za 15 minut. Uh, ahoj, Dipsy píše, ahoj, já cítím v vzduchu nějaký průser. Bezos podal akci za miliardy, Nvidia v topu, S&P 500 na all time high, Bitcoin v topu, na rezistenci. Hele, nemám moc, co bych k tomu dodal. Jo. Jediný, co bych k tomu dodal, je DAX, to jsme vlastně si říkali zase dneska ráno na live streamu z Patreony a DAX Já jsem to ukázal na měsíčním tady na měsíčním DAX tuto chvíli Teďka jste asi jako možná velmi dobře zaznamenali nějaký zprávy o tom, že Japonsko je v recesi, že Německo pomalu vstupuje do recese a Švédsko a milion dalších zemí, že je na pokraji recese a podobně. A přitom DAX index je na all time high. Na all time high po tomhle velmi zásadním parabolickým růstu, v tomhle, jak jsem to říkal, rostoucím klínku, <laughs> bylo, to je hrozná, v tomhle rostoucím klinku, v tomhle rising wedge, ty rising wedge samozřejmě mají jakože tendenci, je to prostě jenom zužující se konsolidace, která vede k velmi agresivnímu impulzivnímu pohybu. V tuto chvíli může výjít samozřejmě k impulzivnímu pohybu dvěma směry, a jedna, a dva. V tuhle chvíli je otázka, všechno vstupuje, jakože vstupuj, ty země vstupují do recese, budeme pušovat směrem agresivně nahoru, otazník. Samozřejmě můžeme, protože ten trh dokáže být iracionální déle, než vy dokážete být solventní, to je prostě pravidlo, ale sázel bych na to, Mám teďka tady ten ten risk-reward potřebný k tomu, abych tohle longoval? Rozhodně ne. No, takže, říkám tak Jako souhlasím s tebou, jako jo, prostě koukám na to stejně. A... Za jakých okolností by si měnil současný názor? Ukazoval jsem před chvílí na grafu Apple, a to jedna, a samozřejmě na grafu, na grafu S&P 500 v případě, že bude reklimovat svoje aktuální, no, jakože, svoje all-time high. V tu chvíli, v tu chvíli samozřejmě měním, bych měnil názor. ahoj, co si myslíš o XRP? Všechno vytváří deviace, vybírá likviditu nad highs, ale XRP si drží na daily Hele, teďka já jsem jako to tak nějak jako nakousnul. Za mě prostě prostě za mě Ripple nevypadá nějak jako zle. Nebudu ti lhát, jo. Za mě stále drží tento trend. V tuhle chvíli je dokonce v ABC korekci. A když se podíváš na tedy tento trend, tuto deviaci, tuto deviaci, sebrání této likvidity, ABC korekci, reclaim, nyní ABC korekci. Za mě, já jsem tedy jakože patronům psal, když jsme byli v tomto místě. Tady, když jsme byli tady, že to je do or die moment, asi tedy jako už poslední, poslední do or die moment pro Ripple že jestli tady chcípneme, tak je to hotovo a jdeme si pro 0,20. Nicméně od té chvíle tedy přišel impuls, tuhle chvíli ABC korekce a za mě opět toto je potenciální do or die moment, protože jestli začneme ztrácet tenhle trend, tak jdeme pokračovat dolů. To znamená, v tuhle chvíli jakože za mě obecně je teďka jako, kdybych jako spekuloval, jakože já stále držím back XRP, nutno podotknout, kdybych teď chtěl spekulovat, tak tady máme jako podle mě skvělý risk reward potenciální a targetoval bych až all time high. Já vím, že to je směšný, ale na, v, případě, v případě XRP bych tuto chvíli targetoval až all time high. Protože kdyby se to teď mělo urvat nahoru, tak všechno poletí do nesmyslu a v tu chvíli si myslím, že by samozřejmě i, i krypto letělo do nesmyslu, což nám přináší potenciální risk reward 48 ,1. <laughs> To je hezký ne? Takže tak. Jakmile ztratíme tenhle trend, tak jdeme právě pro tuhle oblast, což je 0,2. A Jirko, podíváš se prosím na Fil, jestli raději prodávat spod, nakoupit níže. A fil už jsme řešili, tak se podívej zpátky. Koukám, že Olinka se činí a má, že tady tisíc příspěvků. Děkuju za výpomoc. A... Jan Gonda, ahoj, co povíš na ROSE USDT z dlouhodobého hlediska, děkujem. Řekni mi, co hledáš, jo, já jako potřebuji vědět, co, na co se ptáš, abych viděl, jestli chceš jako nakupovat, shortovat, longovat, a tak dál, jo? co, co tě, co tě, co bys si chtěl vidět. Ahoj Jirko, co udáváš na Kaspacoin, opět, jestli chceš ta, jestli chceš graf upřesnit, jinak Kaspacoin, jakože teda fundamentálně se mě neptej prosím to, jakože na to máš jiný profíky. jako vyhledávám na momentálnej MP long na zetě. Zeta USDT.

Kamaráde To je asi nejvíc buliž graf, který jsme si dneska ukazovali. 3 drive Teď jediný, co ti může překazit srandu je tohle abc a rejection, ale jinak tohle je se setup, no. Řeku jedni. Za mě jako celá hezký. Je zajímavý, že je zajímavý, že SMP500 je na daily open. Bitcoin pořád, jakože vůbec nic, jakože ani hovno. 21.53, tak podíváme se, co tady máme dál. Ahoj Jiri, Bitcoin pořád drží, děkuji. Držím, ano držím. Dej to šílený zamišlení z rána ohledně DAXu. Už jsme se bavili, Marek Jirko, co hovoříš na multi, který brutálně vydampoval v návaznosti na Delitz Binance? Je to podle tebe mrtvé, alebo by se to po ustálení ceny mohlo prebrat? Ještě donedávna ho hypovali velké accounts. No, to je klasika, kámo. USDT. Ty král. Hm. Hele, jako poradím ti jednu věc, jo. Jestli od takových věcí ruce pryč. Fakt. Tohle nedává vůbec smysl. Ještě o to víc, jestli je to nedostupný na velkých burzách. Jakmile to reclaimuje tenhle level, tak jakože asi dává smysl, ale prostě já bych se tohle prostě máš tolik oportunit, tolik oportunit, co tradovat, proč koupit nějakou sračku, která teďka bude rok a půl prostě v nějaký konsolidační akumulační fázi a pak ji třeba zalistuje a ona vypumpuje ruce pryč. Přes, zkuste se zbavit myšlenky na to, že budete kupovat nějaký zdechlých cípliny, který mají prostě potenciální upside 45 000%. Ale nikdy se kurva z toho dna nevschopí. Radši, opravdu, jestli chcete tradovat, radši tradujte silný alty stylu Solana, Arbitrum, LDO, OP a tak dále, tak dále, tak dále. Jo, jich spousta prostě tradeovat ty vítěze a ne tyhle ty mrtky, který prostě furt ležejí na zemi a jsou v price discovery směrem dolů na takových volumech, prostě mega shit. Nehrabat na to, budeš čekat pět let a budeš jenom bulet a budeš si říkat, no tak snad Já jsem to koupil na dvou dolarech a na dolaru a už je to 0,01, dostane se to zpátky někdy na dolaru, udělá to zpátky těch 10 000%, nehrabat na to, fakt, věř mi. Uh. Ahoj, Jirko, tvůj názor na graf Palantir, ten už jsme si říkali. Ahoj, Jirko, co si myslíš o projektu Probinex? Nemyslím si nic. Pár lidí to šilovalo u nás skupině historicky, ale nemyslím si o tom nic. Zbyněk. Kralovanský má laserové oči, bral jsem full longs na 50 900, likvidačka 49 000. Čili teď tomu moc nerozumím. Ty jsi bral fulongy nebo kralovanský bral fulongy? 50 900, se mi. Jo, ty to myslíš asi tak, že ty kvůli, králo, kvůli tomu, že kralovanský je buliš, tak ty jsi bral fulongy na 50 900. Takže to jako teď prostě. Likvidečka 49 tisíc. Tak to, aby si začal streamovat ty místo mě, kámo. A to je pohodě. To nemůže zlikvidovat přece. Ne. To je v klidu. No, hele, nevím, co bych ti na to řekl. Jo? Zatím reakci nevidím na range low. Technicky tohle je místo, ze kterého jako bychom mohli jít nahoru. Zatím nevidím potřebnou reakci, ale třeba je to jenom dealovaná reakce, protože S&P stále pumpuje, S&P už je na pěti tisících znovu. Čekaj, já se tady trošku odzumuju, ať na to nekoukám z 5 minutového grafu. S&P teď jako moc pěkná price action. Tak, co dál? Zdravím. Chcel jsem se spýtat. Víš něco o projektě Etuktuk? To <laughs> ještě v předprodeji, alebo <laughs> taky mi Hele, uh... já tohle nedělám, tyhle věci. Jo? Já jakože, mm, samozřejmě může to být dobrý projekt, mě jenom rozesmálo to jméno. Jo. Etuktuk mě přijde jako vtipný. Každopádně já tyhle věci moc nedělám, jo, protože prostě tam není za A, jakože mě to za to nestojí, protože mi stačí tradovat, abych vydělal peníze, které chci vydělat, za B, abych alokoval do něčeho úplně nového, významnou částku. To pro mě není jako nakoupit bitcoin, prostě longovat ho za milion dolarů. Jo. To, je, to je prostě. To je prostě úplně, úplně jiná hra. Jo. Stejně jako airdropy jsou úplně jiná hra, to airdropy jsou zase spíš pro takový ty začínající tradery, začínající kryptolidi, tyhle ty předprodeje a tak dál. A no, to je. Nevím, ne, nic pro mě. Jo, já radši prostě s nějakou rozumnou sizí nalonguju, ať už nějaký shitcoin, který má hodně likvidity, anebo bitcoin, a jsem spokojený. Jo, protože z toho dokážu vyskočit a naskočit velmi rychle, jako s tou svojí sizí, což samozřejmě není size-size, ale prostě neovlivním cenu, nehnu s tím nějak a je to prostě pro mě mnohem příjemnější. Je, teď se mi to zase přeskrolovalo. A, A... A co takhle ALT, ten je utržený za řetězu, podíváme se. ALT, USDT. Čekej, ALT, USDT. Hmm? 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 Tady toho moc nevymyslíme kámo Udělám ti, ukážu ti potenciální vstup do longu Jo už nahoru rejection, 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 respektování rezistence, reclaim. Jeden retest, ale jak vidíš slabý retest. To znamená, že v tuhle chvíli vzhledem ke slabému retestu si půjdeme znovu pro likviditu pod toto low. To znamená, že uděláme toto v případě, že to bude bullish. Jakmile reclaimujeme tenhle level, je to long, target číslo jedna, a pak volná dráha nahoru. Jakmile sebereš profit nad Tímhle haj, okamžitě posouváš stopku na breaky a necháváš zbytek běžet. Nebo samozřejmě, než celou pozici, to je na tobě, jak to uhendluješ. Tak, co dál? Když vzpomínáš ten bullif, Všimol jsem si taky krásného Berdy v nadvlácení grafe Bitcoinu. Všimol. Pozdry Stark na jednohodinném grafe, či pojde hore. A kde? Ďakujem. Stark. Ačkej, jak to je? STRK? STRK. Even Čipuje na a kde a díky. Tady, hele. Čekej na reclaim tohle z toho levelu. Jak ho reclaimuje, můžeš jít sem. No. Tak. 22.02, ježiši. Už je hotovo. Děje se něco? Děje se něco, přátelé? a uh, jsem to v propásu úplně. Píše něco Twitter? Tak co píše? Vidíte někdo nějaký výsledky, já nevidím nic. Já nevidím nic. Když tak mi to napište rovnou. 9.20, aha, OK. Ty vole, tak to asi nevydržíme, ale. To asi nevydržíme, já jsem si já myslel, že to bude hnedka po desátý. Já jsem nekontroloval čas. Ah, tak co? Hele, tady někdo píše, ahoj, můžu tě hezky poprosit hodit očko na Axel USD, Axel USD, tak uděláme ještě tohle, a to bude poslední přátelé, co uděláme, jo. Axel USD tý. Ach jo se mě prostě vždycky zeptáte jenom na přepumpovaný coin. No. Tohle zase. Tak. Jo. To znamená, když vydampujeme sem a reclaimujeme, tak 0,9 je dobrý vstup. Jinak samozřejmě potenciální pokračování dolů. A CRVčko už mám dokoupený. To už dokupat nebudu. Tam už jsem, tam mám fullback aktuálně. Uh, tak, něco ještě někdo zajímavého píše. Uh. Něco zajímavého. Uh. Je to šmeř 20, 20, Ale vydržíme, Jirka. Přátelé, to ještě rychle prolítnu jako tyhle grafy, ale do 20, 20 tady čekat nebudu. To se omlouvám. Já myslím, že to bude hned kapo. Zavření. Je furt stejný. Je furt stejný. Ale ten ryplíček, ryplíček si nevzdává. To je krásný graf. Tak přátelé, já myslím, že asi tedy můžeme pro dnešek ukončit. Uvidíme už v průběhu, tedy za chvíli, už budou tedy ty výsledky, ale to já už se čekat nebudu, to je dalších 15 minut. A to, znamená, a to znamená za mě takto přátelé pro dnešek vše. Doufám, že se po dnešku na mě nebudete zlobit, jako jste se na mě zlobili po minulém týdnu. Moje pozice jsou vám známé, můžete se mi přijít vysmát zase příští týden za to, jak jsem manažoval, manažoval své trady a své peníze. <laughs> své peníze. Nicméně děkuji vám za to, že jste přišli, děkuji vám za to, že jste tady byli a budu se na vás těšit zase příští středu a uvidíme, jestli to bude krvavý, anebo jestli to bude zelený. Přátelé, dobrou noc všem!